Je pátek a s ním nové zpravodajství z podhůří Orlických hor. Dobrý den, v tomto vydání také uvidíte. Chlebíčková slavnost přilákala do Hernichovy vily v Ústí nad Orlicí stovky milovníků oblíbené lahůdky. Na Benevic festivalu v České Třebové zahrál místní komorní orchestr Jaroslava Kociana, tentokrát rozšířený o dechovou sekci členů Filharmonie Hradec Králové. Úvodní závod benefiční akce oblastní charity Ústí nad Orlicí Pomáhám během přilákal do Letohradu asi 40 malých a velkých běžců. V místní části Letohradu Kunčicích se v těchto dnech buduje přibližně 700 metrů nového chodníku. Cena realizace se vyšplhala na zhruba 7,5 milionů korun. Asi polovinu tvoří dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Hotovo by mělo být koncem června. Práce začaly s nástupem jara s krývkou jednotlivých vrstev. Ta pokračuje i v těchto dnech s tím, že se postupně vytyčují trasy budoucích obrubníků. Místní radnice výstavbou reaguje na už v předchozích letech realizované chodníky vedoucí od centra města. Tak my už dlouhodobě se snažíme v místní části Kunčice budovat chodníky, protože tady vůbec žádné nebyly. A zrovna stojíme vedle krajské silnice 3/3602, která byla nedávno i úspěšně částečně zrekonstruována a tady ta doprava je poměrně velká a lidé chodili v silnici a bylo to velmi nebezpečné. Pod rukama dělníku vzniká přibližně 700 metrů nového chodníku. Jeho povrch bude tvořit zámková dlažba. Hotovo by mělo být do konce června. Akce stojí 7,5 milionu a z toho asi polovinu nám činí příspěvek Státního fondu dopravní infrastruktury. Zbylá část je financována z městské pokladny. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Ochutnat včelí med, čaj z ořechů nebo divizny, sýry nebo jiné dobroty z mléka a tvarohu nebo zjistit, jak vypadá vajíčko žraloka. I to mohli děti mateřských a základních škol vyzkoušet v rámci akce Den země, kterou v Orlicko-Ústeckém Volkrově údolí pro ně uspořádal odbor životního prostředí města. Ve Volkrově údolí bylo znovu rušno. Tento lesopark byl totiž centrem dění už tradiční akce nesoucí název Den země. Město Ústí nad Orlicí akci pořádá především z toho, aby jsme si všichni uvědomili, jak planeta Země je pro nás důležitá a jak bychom se možná i někdy k ní měli chovat. Tomuto dní, který je vnímán jako oslava přírody a jara, přálo rovněž počasí. Tradičně tady máme 10 zastávek, zároveň to je proto, aby se děti něčemu naučili, takže jsou tady třeba zastávky o rybách, o rybářů. Zároveň je to i funkční v tom, že pokud někdo chce, tak se může přihlásit do rybářského kroužku. Akce určená především pro děti základních a mateřských škol v Ústí nad Orlicí, ale samozřejmě může přijít kdokoliv z veřejnosti. U jednotlivých zastávek se mohly děti podívat například na ukázky rybích hlav a také se něco nové dozvědět o rybách. V rámci výstavky bylo možné vidět i mořské živočichy. Můžou se děti podívat, jak vlastně vypadá SpongeBob, protože to znají z pohádek, ale já tady mám opravdu mořského SpongeBoba. Mám tady třeba vajíčka žraloků, nebo i hvězdice, ježky, mořský a podobně. Opodál si malí návštěvníci mohli postavit a poté také vyzkoušet vodní dílo. Děti se na stánku Červeného kříže naučili něco ze záchrany lidského života. K vidění byly i koně z nedalekého hřebčína. Máme tady i našeho lesníka, který ukazuje se svými kolegy, jak vypadá třeba železný kůň. To jen tak nikdo nezná, takže máme tady jak živého, tak i železného koně. Je to náhrada vlastně za živý koně v lese. A v dnešní době se to využívá v probírkových porostech, což jsou porosty mladšího věku z 40-50 let, kde se větší technika nedostane. Žízeň děti uhasili čajem z divizny feniklu nebo z kořápek ořechů. Chuťové buňky poškádly u stánku střední odborné školy a středního odborného učiliště Lanškroun nebo u včelaře, kde se dozvěděli něco o sladkém medu. U Ústavu pro hospodářskou úpravu lesů poznávali listy stromů nebo skládali puzzle. Kdo by ho neměl rád? Řeči o obloženém chlebíčku. Věděli jste o tom, že jeho tvůrce pochází z Ústí nad Orlicí? Připomenout si dílo lahůdkáře Jana Paukrta se rozhodlo místní městské muzeum, které ve spolupráci s Asociací kuchařů a cukrářů České republiky za zdmi Hernichovy vily uspořádalo chlebíčkovou slavnost. Hernichova vila praskala ve švech. I když v místním muzeu bývají obvykle vystaveny různé exponáty, tentokrát ho provonili stovky kusů oblíbené lahůdky, chlebíčků. Původně mělo být asi 400 kusů, ale podle zájmu okolí jsme navýšili až na 750 kusů a ještě navíc tady šéfkuchaři připravovali dalších asi 50 kusů a druhů bylo
asi 15-20 druhů chlebíčků, minimálně. Návštěvníky, kteří ke každé vstupence dostali chlebíček, přivítal ředitel muzea Radim Urbánek. Ten rovněž stál u zrodu myšlenky uspořádat chlebíčkovou slavnost. Stalo se tak před několika lety. Jsme ještě nebyli schopni dostat se k tomu, jak přesně to zrealizovat, protože bylo jasné, že my sami nebudeme dělat chlebíčky. Potřebovali jsme kontakt na někoho z šéfkuchařů. Role zapáleného šéfkuchaře se nakonec ujal předseda východočeské sekce Asociace kuchařů a cukrářů České republiky František Rybka. Dopadlo to teda tak, že jsme se nakonec domluvili, že uděláme oslavu našeho rodáka, pana Jana Paukrta, který se proslavil samozřejmě naším českým chlebíčkem. Na pomoc si pozval kolegu z provozovny Jan Paukert Bistro v Praze Pavla Švestku, který je původem Oušťák. Tu reprezentujeme vlastně jméno Jan Paukert a prezentujeme naše chlebíčky, protože vlastně naše chlebíčky i nesou jméno Jan Paukert. Do Hernichovy vily zavítali také další šéf kuchaři Václav Šmerda nebo Jiří Eichner. Během povídání jste se mohli něco dozvědět o Janu Paukertovi, který pocházel z Ústí nad Orlicí. Jan Paukert se vyučil řezníkem a uzenářem, odešel do zahraničí, tam nabyl další znalosti, takže byl například v Itálii, v Německu, no a po návratu založil velko lahůdkářství a to je to slavné velko lahůdkářství u Paukertu. Jak nám šéf kuchaři prozradili, způsobu přípravy této české lahůdky je nepřeberné množství. Někdo má radši zase šunku, uzené sýry, takže ta kombinace je úžasná. Těch chlebičků může být třeba 140 druhů, ale záleží na vás. Dneska je móda trhané maso. Když vezmeme ten náš tradiční chlebíček, vlastně Jan Paukert, tak je to veka, která je z jedné strany namazaná máslem, z druhé strany namazaná bramborovým salátem. Je na ní uherský salám a šunka pražská, kyselá okurka a vajíčko. Muzeum nabídlo místním provozovnám možnost zapojit se do soutěže o nejlepší chlebíček. 3 se nám přihlásili do soutěže, dodali chlebíčky, šéfkuchaři ohodnotili, ochutnali a nejvíc chutnali jim všechny, ale nejvíc jim chutnal z místní kavárny Karolína chlebíček se slaninovou marmeládou na dřevorubecké bagetce. Z tváří návštěvníků a prázdných talířů bylo poznat, že si chlebíčková slavnost našla své příznivce. Letošní Benevic Festival v České Třebové nabídl další ze série 5 koncertů. Tentokrát pódium v kulturním centru patřilo místnímu komornímu orchestru Jaroslava Kociana, rozšířenému odechovou sekci členů Filharmonie Hradec Králové. Pozvání přijali také dva solisté, Kristýna Vocetková a Matouš Pěruška. V rámci 22. ročníku Benevic Festivalu zavítali do kulturního centra také příznivci místního komorního orchestru Jaroslava Kociana. Smekám před svými kolegy z Kojku, že se takhle těžkou věc naučili, tak abychom ji mohli předvést prostě veřejně na koncertě. Ten otevřela vodní hudba od Georga Friedricha Händla. Komorní orchestr čítající zhruba 23 členů si tentokrát pozval hosty z Filharmonie Hradec Králové. Jednalo se přitom o její dechovou sekci. Přijeli i dva trumpetisté z Prahy. Tím výčet pozvaných nekončil. Tento koncert je pro mě opravdu významný a mám z něho velkou radost, protože se odkládal asi 2 roky a my jsme se hrozně těšili, hlavně na ty dva solisty vynikající. Tou první byla violončelistka Kristýna Vocetková. My jsme samozřejmě nadšení, je to nádhera, konečně nám to na potřetí vyšlo a moc se těšíme. Pozvání přijal i její kolega z hudebního uskupení Trio Bohemo, houslista Matouš Pěruška. Pro nás je to nesmírná příležitost vlastně zahrát si krásný Brahmsův dvojkoncert pro housle a violončelo. S místním komorním orchestrem měli tu čest si zanotovat už v loni. My jsme společně s Matoušem hráli v červenci minulého roku Vivaldiho dvojkoncert pro housle a violončelo v Litomyšli, vlastně kousek vedle. A to byla krása, takže to nás jenom ještě víc namotivovalo. Nesmírně nás to baví si s nimi zahrát, protože ta radost z té muziky je o to větší právě, že jsme se cítíme v takovém domáckém prostředí. Letošní Benevic Festival vyvrcholí v sobotu 7. května vystoupením smíšeného pěveckého sporu Bendl Česká Třebová a jeho hostů.
A je tu sport. Letohrad hostil úvodní závod druhého ročníku benefiční akce Pomáhám během, pořádaný oblastní charitou Ústí nad Orlicí. Pokud jste tento běh nestihli, nevadí. Zasportovat si a přitom přispět dobré věci můžete až do konce května. Pro příchozí byly nedaleko místa startu a cíle závodu připraveny stánky s pečenými dobrotami. Letos probíhá druhý ročník a je na podporu péčových služeb, to znamená vlastně na podporu člověka, aby mohl zůstat doma i v období své nemoci nebo když už ubývají síly a nestačí na všechno sám. Po vyhlášení úspěšných běžců dětské kategorie už nic nebránilo tomu, aby se na start úvodního závodu postavili dospěláci. Na ty čekali trasy v délce 5 nebo 10 kilometrů. Vybíhá se společně a směrem na město, nahoru do parku, ke kapli svatého Jana Nepomuckého. Za kaplí se trasy dělí. Příchozí si nejen zasportovali, ale také přispěli na dobrou věc. Jako první cílovou pásku přetěl Kamil Luňáček z Lukavice, který 5-kilometrovou trať zdolal za 29 minut a 36 sekund. Běželo se mi nádherně, ale myslím si, že je úplně jedno, na kolikátém místě kdo doběhne, že vítězem jsme všichni, co jsme se zúčastnili, protože tohle je charitativní akce a já myslím, že medaili si zaslouží každý. O minutu a 13 sekund za ním do cíle doběhla první žena Marie Kovářová. Třetí s časem 34 minut a 28 sekund skončila Lenka Barnetová. Se svým výkonem byl spokojený také vítěz 10-kilometrové trasy Daniel Pfeiffer z Letohradu. Ten trať pokořil za 41 minut a 13 sekund. Ideální počasí, podmínky pro běhání, znám to, je to v místě, bydliště vlastně, takže to mám naběhaný dost a super. Vyšlo se hezky. Druhý s časem 42 minut a 12 sekund skončil Lukáš Kovář. O 18 sekund za ním do cíle jako třetí doběhl Josef Slanina. Při tomto běhu se na dobrou věc vybralo více jak 12 000 korun. Pokud jste úvodní závod nestihli, nezoufejte. Během měsíce května se mohou lidé zaregistrovat na webových stránkách www.pomahambehem.cz a kdykoliv ve svém volném čase zaběhnou trasy, které jsme pro ně připravili, vytyčili v terénu. Jsou připraveny trasy na 5 a 10 kilometrů, navíc také půlmaraton a maraton. Že by už konečně nastalo teplo? O tom, jaké bude počasí v následujících dnech, se můžete přesvědčit v naší následující rubrice. To bylo od nás vše. Loučíme se s vámi a nezapomeňte, v úterý jsme tu opět. Do té doby naschledanou.